Toto video je inspirované kanálem Orange Juice. Zdravíčko lidi, moje jméno je Smuky a zdravím vás do dalšího videa z Clash Royale. Pokud Clash Royale hrajete pravidelně, jistě jste si všimli, že vyšel 23.1. nový update. Jedná se o menší změny ohledně různých trupů a spelů a my se na ně dneska podíváme. Jo a prosím, omluvte menší chyby v některých záběrech. Díky! Elite Barbarům se snížil damage a život o 4% a hit speed o desetinu. Kvůli tomu jim nyní trvá déle, než zabíjí Royal Gianta. Mini P.E.K.K.A. se stala dalším counterem Elite Barbarů a pokud ji položíte správně, může je úplně zabít. Za Pu se snížil damage o 6%. Kvůli tomu už nezabije Goblin Barrel nebo Gobliny a přestává tak být na ně dobrým counterem. To samé platí pro Elektrovize, který je nyní při položení nezabije. Jeho životy ale byly navýšeny o 9% a díky tomu nyní přežije Fireball. Také Mini P.E.K.K.A. ho už díky tomu nezabije na jednu ránu. Mega Minionovi se sníží damage o 4% a hit speed o desetinu. Poznáte to například při boji s drakem, kdy bude potřebovat jeden extra hit na jeho zabití. Nebo pokud s ním budete bránit například Golema, uvidíte, že životu na Teverce zbyde o trochu méně. Lučešnicím se snížil život o 4%. V podstatě se nic moc nezměnilo, ale Vička je nyní schopná je zabít na 4 hity místo 5. Ice Golem je jednou z nejvíce používaných karet, protože má spoustu využití a stojí jen 2 elixíry. Proto byly jeho životy sníženy o 5% a také zmenšen rádius Frostnovy. Většinou však při hraní nepocítíte žádný rozdíl. Logu se snížil damage o 4% a také byl zmenšen jeho knockback. Díky nerfu Zapu se ale pravděpodobně vyšplhá mezi nejhranější karty. Wizard je jednou z nejnepoužívanějších karet. Proto mu byl zvýšen dosah o 0,5. Ice Spiritovi se snížil damage o 10%. Je to velká změna, protože po jeho použití Taverka nedá miniony na jednu ránu. Tak, to by bylo všecko k těmhle změnám, doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, určitě hoďte like nebo odběr. A taky bych chtěl poděkovat za spolupráci Jeníkovi, který mi pomáhal při natáčení záběru do videa. Ale to už bude fakt všechno pro dnešní video a zatím čus!